A poletí to. Bude to už vedle, Jo, nebojte se kanál. Já se Jsou to vede sucha? máš tady chůvu. My bychom rádi Kodříkovi popřáli všichni nejlepší den do nového roku. Není třeba ten zborovýho chlapa? Jak máš super hodinky? Kolik má novou? No právě, já to nehodím. Hele, ty samý hodinky, co já. Ty máš taky? No jasně, modrý. Modrý červený. Ona mi fotí kozy. Prostě pojď. Jdeme. Ještě počkejte, si natočíme Lampion, co je tam za přání, pojďte. A ťukneme si, ať se všechna přání splní. Němečtí důchodci pro CKVD. Hajzlo už tam. Dobrá práce a nové bydlení. Europamol. Světový mír, ano, ten nesmí chybět. Tohle musíš zabrat, počkej. Musíš zabrat. A nemohli bychom si třeba dát Verušky vyhrávali. Tady. Už to píšu. Aby tento Lampion, to není jen nezačal hořet. A ještě aby Berušky vyhrály ligu. Aleši, děkuju. Šťastnou ženu. BMW pijaníčky, počkejte. Ještě ukážeme tady ten Alešu. Vyhrál, ty důležitý. Hele, tak šup tam. Hop. Hop. Dělejte, mě už to končí. Mě už to tam nevejde. Rychle, dělejte. Já to nemůžu, mě to nejde. Chlastej, mě to tam nevejde. Už to končí. Mám plnou kartu. Propije vchodu. Nechce kameraman. Stojí na brigádu. Tak co? To zase pojď nějaký ručník. Počkej, ježiš, jsem to nezabrala. Teď jsem já jsem to vůbec nestihla. No ale jsem... Počkej, ještě mi udělej tady to přání pro Aleše, ať je vidět. Počkej. Tady. Zdokumentujeme všechno. Aleš, a z toho je miminko a žabička. Narodí se jim bratři. Myslíš, že je to moje skromné přání, tady tohle? Erekci, věčnou erekci. Ale taky 12, to třeba jdem ven. Ne, za 5 minut. Jdem ven. Já mám za 5. Dám svoje? Tím končí tento film. Záběr do útrop. No.